Takže ahoj, vítejte u tohle videa. Tohle je informačka. Promiňte, že teďka točím skoro samý informačky. No, teďka už dlouho nebyla informačka. Ale já točím málo, jak jste si mohli všimnout. Teďka spíš točím jenom samé music video do nějaké soutěže. Kdyby náhodou já jsem se koukala na můj kanál a už tam mám 13 odběratelů, to vám moc děkuji. Za nespeciál za to nebude, protože to ještě není nějaké velké číslo. Ale když budu mít 20, tak udělám soutěž, to bude jako ten speciál. A teďka dělám nějak prvních 2, co si řeknu o nějaké video, vám udělám video a jenom ty první 2, jo, jenom první 2 vám udělám video, zbytek ne. A jinak vám moc děkuji za těch 13 odběratelů, moc si to vážím a jsem to ještě chtěla říct, že teďka plánuju vám udělat upoutávku na jeden seriál, jmenuje se to Opravdové přátelství. Je to seriál, není nějak, to bude nějak tak minutové seriál, jakože myslím si, že jeden díl, jich tam 5 dílů a některé jsou 1minutové, nebo tam ty druhé jsou 2minutové, prostě to tak jedna střídačku, jo, takže snad se vám ten seriál bude líbit a zatím ahoj, tohle je pro tohle video všechno a když tak píšte tam dolů do komentářů, jestli byste chtěli video. Prvním dvou natočím video. Čau.